Milí přátelé, srdečně vás zdravím, tentokrát je pondělí 7. prosince. Prozíraví budou zářit jako záře oblohy a ti, kteří mnohým dopomáhají k spravedlnosti, jako hvězdy, navěky a navždy. Proroctví Daniele. Jsme tedy posly Kristovými, Bůh vám domlouvá našimi ústy. Na místě Kristově vás prosíme, dejte se smířit s Bohem. To je 2. Korintským. Někdy to vypadá, že na světě se mají dobře ti, kteří využívají zlo k tomu, aby se jim vedlo dobře. Dělají různé podvody, hromadí nečistými způsoby majetek a podobně. A podobně se na to mají ti, kteří jim v tom pomáhají, tedy vytvářet a dělat nečisté praktiky. Boží slovo nás vede jiným směrem. Ukazuje nám na to, že ti, kteří pomáhají druhým ke spravedlnosti, kteří je vedou na dobrou cestu, kteří je vedou cestou spravedlnosti, pravdy, upřímnosti, cestou Bohu, tak jsou ti, kteří opravdu obdrží odměnu. Budou zářit jako hvězdy. Jejich jméno bude úžasné. A tak to je veliké pozbuzení i pro nás dnešního dne, abychom nešli tou širokou cestou, kterou je jednoduché jít, ale tou úzkou, která však přivádí lidi na cestu k Bohu, která přivádí lidi na cestu pravdy, spravedlnosti a lásky. Tak kéž se nám daří touto cestu jít a pozbuzovat ostatní, aby jí šli též. Pane Bože náš, chválíme tě za to, že nám ukazuješ, která cesta je správná a dobrá. Díky za cestu, která vede ke spravedlnosti, k pravdě, která je cestou tvojí. A tak díky za to, že nám dáváš sílu a motivaci touto cestou jít. Prosíme, dej, ať naše nohy kráčí touto cestou i dnešního dne, ať pomáháme i ostatním touto cestou jít. Prosíme, dej nám v tom sílu i moudrost tvého svatého ducha. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.